Hello, hi Anna. Hello, hi Roko, Hi ahoj Roko, everyone. ahoj všichni, Ahoj všichni. ahoj všichni, exactly. So we have a topic that is very, very serious, but at the same time, I think it can be fun and joyful. Takže máme tady téma, který je hodně vážný, ale myslím si zároveň, že může být úplně radostný a vlastně veselý. So maybe the question is, have you ever been under the effect of a curse or a love bond or any spell? Takže otázka zní, jestli jste někdy se cítili nebo byli pod nadvládou nějakého zaklínadla nebo prokletí nebo nějaký prokletí lásky. In which many ways people can try to block your free will. Takže jakými různými způsoby lidi ostatní se snaží vlastně zablokovat vaši vlastní vůli. Like you have your own target or aim to create a joyful, happy and successful life. Maybe not everyone would like you to have it. Takže vy máte za cíl nebo dáváte si za záměr, že chcete vytvořit krásný, radostný a šťastný život, ale možná ne všichni vám to přejí nebo chtějí, abyste to takhle měli. And it can show up in many ways. Sometimes people have very weird or kind of accidents happening to them. A může se to ukazovat různými způsoby. Někdy se lidem stávají divné věci nebo třeba nějaké nehody. No, of course, we never expect an accident to happen, but you have that awareness that something was really strange about this situation. Samozřejmě nikdy neočekáváme, že by se nám stala nějaká nehoda, ale někdy máme takový ten pocit, že tady je něco, co opravdu je zvláštního, nebo že se to prostě děje nějak záhadně, zvláštně. And also sometimes it shows up as an illness, something like very strange or serious illness that, again, you wouldn't expect it. It should never occur to you. Taky se to někdy může ukázat jako nějaká nemoc třeba, někdy nějaká náhlá vážná nemoc a vlastně nikdy byste nic takového nečekali. Sometimes people think that like cursing their let's say business opponents is the best way, so they try to destroy your business through that. Takže někdy si lidi myslí, že proklínat vlastně konkurenty v biznesu je ta nejlepší věc, jak se zbavit konkurence, takže někdy to můžou házet takhle na ten váš biznis. So maybe you lose clients or something happens to your business and you start to become less and less profitable. Takže někdy třeba začnete ztrácet klienty, nebo se začne váš biznis stávat míň a míň ziskový. But also there are those situations that are related to relationships. A nebo tady jsou taky situace, které jsou spojené se vztahama. Maybe your partner created a love bond, like put a spell on you, and you cannot do anything else, just stay with your partner. Možná váš partner vytvořil takové jako pouto lásky a vlastně dal na vás nějaký jakoby zaklínadlo a vy musíte, prostě nemůžete dělat nic jiného, než jenom zůstat v tom vztahu. Or maybe you broke up for a long time ago, but since then you. Like somehow you cannot find a new partner. Somehow it's like something is blocking that. A nebo možná už jste se rozešli s někým před dlouhým časem, ale stále nemůžete najít nového partnera, protože něco prostě to blokuje. Like someone is sabotaging it energetically or in many ways. Jako kdyby to někdo sabotoval energeticky nebo jinými různými způsoby. I had so many clients coming to me with these examples. Some of that was like they had a relationship and someone else was trying to make them break up, like energetically.
že mám spoustu klientů, který přichází tady s těmi různými příklady nebo věcmi, který jsem jmenoval, a že třeba mají nějaký vztah, ale někdo jim furt do toho šťoura jakoby chtěl, aby se rozešli vlastně. So it can show up in many ways, and usually we say that, oh, it's not going to happen to me, I'm just a usual person. Takže se to může vlastně ukázat různými způsoby a vlastně většinou si říkáme, jo, to se nám nemůže stát, protože já jsem jenom obyčejný člověk. But if you have a sensation or an awareness that this is what happened to you, then we are going to have a two-part online course about this topic next week, 15th and 16th of February. Ale jestli vnímáte, že něco podobného se vám vlastně taky děje, nebo máte nějaké to vnímání, že by se to mohlo týkat i vás, tak máme tady dvoudílnou sérii Zoomu příští týden, 15. a 16. února. And so there will be lots of questions, of course, and tools and clearings in this topic. A budeme tam vlastně dělat spousta čištění, bude tam spousta nástrojů a témat ohledně tady toho. One part about is that to empower you to be able to recognize that this is what happened, to have no doubt about it. Mm-hmm. Takže jedna část toho je, že vás bude jakoby podporovat, a abyste poznali, že vlastně se vám tohle to vůbec děje, že se to vás týká. No, when you have clarity about it, then you can deal with it, you can work with that, you can clear that or change that. A abyste vlastně o tom měli jasnost. A když o tom máte, když máte jasnost tady v tom ohledu, tak potom s tím můžete pracovat, můžete to vyčistit, můžete s tím prostě jakýmikoliv nástroji pracovat a nějak to zrušit. And then of course there will be the tools that you can use in such situations to break the effects of these curses or love bonds or spells on you. Mm-hmm. A pak budeme mít taky nástroje, které vám umožní vlastně prolomit tady ty prokletí, nebo když vás někdo uvrhne do toho pouta lásky nebo nějaký jiný závazku, do nějakého jiného závazku nebo zaklínadla. And of course, you can bring your own topics, your own questions, and there will be live facilitation as well. A samozřejmě můžete přinést vaše vlastní témata a bude tam živá facilitace přímo na místě vás. So again, like how many times you sense that something or someone is stopping you and you cannot go beyond, you cannot create it, or it somehow there is like a glass ceiling above you. Mm-hmm. A znova, jakoby kolikrát vlastně cítíte nebo vnímáte, že vás něco zastavuje, že vás něco drží zpátky, že se nemůžete pohnout z místa a že je tam jakoby takový skleněný strop nad náma a nemůžete prostě s tím nic dělat a nemůžete to ani přetvořit nějak. So let's bring more clarity into this gray area, into this shaded space and you know, bring your magic wands to create that change that you are looking for. Takže pojďme vlastně vníst do toho více, do tady to šedi, vníst více jasnosti, lehkosti a jak můžete s tím pracovat tady s tou jakoby temnou nebo šedou stránkou. Is there anything else we should add to this? Měli bychom ještě něco dalšího k tomu přidat? Well, I think that was all, and I just put the links like for the registration form, and maybe I can mention that it starts like every day from 7:30 p.m. Takže ještě můžu akorát zmínit, že teda tam přidám linky pod tady to video, abyste se mohli přihlásit, koho to je zaujalo, a ještě, že začínáme ty dva dny v 7:30 večer, nebo v 19:30. The whole thing is about to honor free will.
that we all have a free will, and also, of course, we would like to like have the capacity to use it and be with them. A ta celá věc je vlastně proto, aby jsme uctili nebo ctili svou vlastní vůli. Takže ta vlastní vůle je vlastně naše kapacita, abychom mohli vlastně žít si svůj život podle sebe. You know, to never let anyone else to block your free will. Aby jsme vlastně nenechali nikoho jiného blokovat naší vlastní vůli v našem životě. So looking forward to meeting you all and have an amazing day and what magic can we create now. Takže moc se těším na vás, kdo se proto rozhodnete, a mějte úžasný den a jaký kouzlo můžeme vytvořit teďka. Cool. I'm looking forward to that as well because it's another, I think it's another step, like how we can start like our new year creation, like unstoppable. Takže myslím si, že zase je to další takový krok, který můžeme udělat pro to, aby jsme mohli naše novoroční další tvoření tvořit vlastně nezastavitelně. Thank you so much. Thank you, Jana. Děkuji. Thank you, Rocco. Yeah, have an amazing day. A mějte úžasný den. You too. See you Thank soon. You. See Bye. You. Bye-bye.